pravda, že se musím nějak jako srovnat s tím, že jsem skutečně v rozhlase, v éteru, že to je rozhlasové vysílání, protože za prvé sedím v kavárně, za okny na mě právě mávají nějací lidé, na mě a na mého hosta samozřejmě. Kavárna je úplně plná lidí, to také nepřipomíná rozhlas. Do toho tu přede mnou běží telefon a už živě, už dávno živě vysíláme na Instagram. Já už vlastně nevím, čí jsem, ale rozhodně vím, co mám za hosta, čí je můj host. Takhle je můj a je to Roman Zach. Ahoj, Romane. Ahoj. Taky máš pocit, že nejsi v rozhlase? Já mám pocit, že jsem v kavárně, ale trochu, protože jsi tady ty a mám tady ten mikrofon, na kterém je český rozhlas, tak jsem asi v rozhlase. Si, zahrajeme si a půjdeme na to na dvojce do 12. hodiny s hercem Romanem Zachem. Dnes živě z Radio Café Vinohradská 12. Já jsem si svého dnešního hosta v tom úvodu tou slovesností vlastně tak nějak jako přivlastnila. Tak mám tu Romana Zacha. Mám na to, myslím, právo. Před 2 lety jsme spolu točili seriál Hvězdy nad hlavou, kde jsme hráli partnery. Možná to víte. Ale za tu domu, milý Romane, ty jsi mi určitě byl profesně významně nevěrný. Což ti v dobrém slova smyslu přeju. Znamená to, že jsi měl jinou práci. Tak jak to bylo? S kým jsi zase ještě točil z té doby? Potkalo tě něco pěkného? Kromě našeho vztahu v televizi. No, vlastně bych měl říkat, že nepotkalo, viď? Ale ne, jsme pořád spolu, jsem ti věrný. Mezi tím jsem natočil nějakou pohádku, pak takový film, kde jsem neměl vztah, opravdu ne, nic nezamlčuju. A potom jsem zkoušel, jo, tak představení divadelní, tam ano, tam mám jednu partnerku, ale... Ty jsi to neviděla, takže budem tvrdit, že to nevíte. Ale nemusíš být tak stručný. mě to velmi zajímá. Tak netradičně oproti jiným vztahům mě to velmi zajímá, ty detaily. No, tak já nemůžu vlastně říkat, ale ty televize, viď, tady. Říkat televize, můžeš říkat projekt. Tak pro jistou soukromou televizi jsem natočil minisérie, takový dvě, které vlastně teď půjdou. Jedna poběží na jistý platformě sociální. To taky nemůžu říct. Se z toho nedostane. No, ale teď můžu říct zase to jméno. Hraje tam Táňa. Máš na mysli Mimořádnou Martu? Mimořádnou Martu. Případy mimořádné Marty, ano. Já vlastně nevím ten název. Je to za ty 2 roky jako teď pro tebe to jako takový jako nejaktuálnější? Je to nejaktuálnější, protože to myslím, že teď už na té platformě nejmenovaný běží, myslím. Podívej se, já jsem to na té nejmenované platformě včera viděla, takže běží. Takže běží? Ano. No, tak vidíš. Tak proto se mě nezeptala. Já jako každá žena vím, s kým si mi byl nevěrný. Ano, proto se mě nezeptala, jak se mám, protože se na mě zlobí a hněvá. Tak se na to nedívej. Ale mimochodem teda vlastně v tom prvním díle, protože je to 8 dílů a vlastně já ji tam nemám rád vůbec. Jako jo. Já jsem z prvního dílu právě pochopila, mám tu poznamenané, vztah na začátku není moc harmonický. Náš ve Hvězdách nad hlavou taky nebyl a dobře vím, to dopadlo. Ano, vím, bude se narážíš. To tady vyvíjet, aniž by si to prozradil, jenom bude tam nějaký vývoj vztahu k té Martě a měli bychom teda říci, že ty jsi ale teda kapitán, jako komisař, vyšetřovatel. Já jsem kapitán Kreiner. Takový patologický čistotný pedantický, trochu autista a do toho prostě přivané takový svěží vítr v podobě Marty, Táni, která je... Táni Dykové, která je mnohem inteligentnější, strašně rychlá, ona ještě jak je malinká, tak mi tak podbíhá a všechno vyšetří přede mnou, což mě rozčiluje jako kapitána Krajnera, ale samozřejmě vždycky ty úvody jsou takový, stejně jako my v Hvězdách nad hlavou, tak jsme se nepřitahovali, aby jsme se posléze mohli k sobě víc přiblížit. Nicméně v téhle první sérii, těch 8dílný, se to jenom tak naznačí a ještě k ničemu nedojde, to nebudu prozrazovat, ale chystá se další série a tak tam snad k něčemu dojde. Ono to je podle formátu francouzskýho. Já jsem se řekla, že podle skutečné události. Ano, to píše sám život. A v té další sérii já vlastně ještě nevím, jak to dopadne. Takže to je podle nějakého vzoru zahraničního zhruba? Ano, francouzskýho. A ten ty jsi viděl například? Ten jsem viděl. Já jsem tu první sérii, to jsem viděl. Ten studoval normálně, víš? A to jsou, no právě, to nás ale právě zajímá, ta příprava na tu práci, nejenom ty drbíky okolo, ale i ta samotná seriózní příprava. Je to opravdu jako identické, to znamená i ty příběhy, nebo se trošku ušily na tělo české společnosti a české ženě a českému kriminalistovi? Museli se trošku ušít, jako i když tohle
tenhle žánr, není to čistá kriminálka, má to být jako lehká nadsázka a vlastně komedie. Jo. A zároveň na pozadí tady těch kriminálních případů i vlastně díky tomu, že někdo jako ona, tak ona nosí takový ještě barevný outfity, se sekáče, je úplně šíle, má tři děti, pomáhá mi to vyšetřovat, říkám vždycky o tři kroky napřed. Všechno zná, protože luští křížovky do toho, když žehlí, tak sleduje televizi National Geographic, takže všechno jí hned napadá. Ale tak přirozeně, nemá to tak nastudované, přirozeně ze života. Ano, přirozeně podstatné, ze života a s tím mě úplně totálně blokuje, takže to není úplně reálná představa nějakého kriminalisty s vyšetřovatelkou. Takže vlastně řekl bych třeba z 90%, 85% jsme to převzali a těch 15% jsme to naformátovali na tu český prostředí. S hercem Romanem Zachem v Radio Café Vinohradská 12 jsme se přirozeně zapovídali na nejnovějším počinu, respektive na počinu, který právě vstoupil na nejmenované platformy, jak to máme říct, případy mimořádné Marty. Logicky jsme se věnovali hlavní představitelce Táně Dykové, kterou si taky konec konců ráda pozvu, je v tom strhující, okouzlující, je skutečně nějakým jako větrem, který tam vane, ale ty jsi mým hostem a ty mě taky velmi zajímáš, protože jsi takovým tím opravdu protipólem a jsem to včera viděla. Takže jsi úplně na té opačné straně teda barikády a všeho vlastně vůči ní. Jak o vás píší extrémně nesourodá dvojice a jistě nemysleli jen výšku. No, to prostě ve všem. Prostě ano. Ve všem. Jak dalece to teda pro tebe byl protiúkol? Ty jsi vždycky obsazován do rolí milovníků velmi často, architektů a podobně. Tak jak kapitán a jak prostě tahleta postava tobě sedla? No já jsem, musím říct, byl rád za tu nabídku. Zase samozřejmě, vlastně nešlo o charismatickou postavu, to mě vždycky rozčiluje, potřebuji někoho charismatického v Olej Zachovi. A tak tím to vlastně nezačalo. Naopak jsme chtěli toho jako pedanta a já jsem jim přišel na začátku, vlastně to namlouvání bylo docela dlouhý, protože jsem jim přišel moc, jako, já to nechci nadužívat, moc charismatický. Jo, a moc pane jako Zachu, uberte v tom charismatu, no, trošičku mý charismatu. Vám to nějak moc slušíte, prostě mi se potřebuje trošku jako opelichanějšího jako týpka. Tak jsem vždycky, jako když jsem šel zase na to další setkání, tak jsem třeba nespal. Jo, jako, a šel jsem v podstatě rovnou. Pak ses nemil za týden. Pak jsem se nemil. Jako kombinoval jsem, šel jsem na ně od lesa, pak zase jako od louky. A nakonec jsem mi jako udolal, musím říct. Jo. Že jsem trochu smrděl a zároveň jsem byl rozcuchaný prostě. A pak nakonec řekli, že jo, dali mi takový brejle a česali mi takovou zvláštní patku. A to jsem opravdu s tím bojoval jako hodně. Nicméně bylo vlastně hezký hrát ten protiúkol tohohle. Jako, já jsem v tom svém životě takový chaotický, jako neorganizovaný. Nemám, jako všechno furt hledám. A on má všechno tak seřazený, ten stůl si pořád tak jako rovná. Tak mě to bavilo si hledat tyhle momenty jako úkolově pro herce. Bylo to jako zajímavý v tomhle. No. A do toho prostě vždycky tady takhle ta rozmazání zaná ta Táňa. Barevná Táňa. Vždycky ten papouše takhle zmizel, já jsem to nechytil a ona už měla vyšetřeno a já jsem teprve otvíral složku. Jako. Tak jsem si vždycky říkal, vlastně, když jsem to ještě četl, to mi nepřišlo v tom francouzském originále, pravda, ale tady, když jsme to točili, tak jsem si říkal, co tenhle kapitán Krajner vyřešil, než tam přišla tahle Táňa, ty vole. Myslím, že to je oddělení jako té černá skřínka a držej si je někde ve sklepě a teprve až 10 let, a stal jsem se kapitánem, pozor, jo, ale myslím, že jsme neměli žádný případy, protože jsme vlastně úplně blbí. Jste si čekali na to zjevení té Táni? No asi jo, prostě. A teprve potom, takže jakoukoliv indicí, na kterou přijdu během toho seriálu, tak jsem za ní nesmírně rád, jsou asi tři. A jsem pyšnej na to, a že jsem něco vyšetřil, no, a ona už zase řeší něco novýho, takže... Takže třeba to, o čem jsi mluvil, to urovnávání na stole, pojďme si upřímně říct, je to obsedantně kompulzivní porucha, naprosto evidentně u té postavy. Ano, jseš v roli. Takže nic z toho jako neznáš. Ale mám tady dopitej hrníček a to já nemůžu, to nesnesu. Takže nic z toho neznáš, jako takovou jako drobnou obsesičku, řekněme, ne na lékaře, ale že už... Prosím. Jsi v rozhlase, Zlato, jsi v rozhlase, ano. I když ti to nepřijde, musíš ale u toho mě, mluvit. Ale točí mě, podívej, musíš u toho i mluvit. Co jsi říkala?
Jestli nějakou nemám. Ano, ptala jsem se, a to říkám teď posluchačům, kteří nás nevidí, ptala jsem se Romana, jestli nemá nějakou obsedantně kompulzivní porušičku malou, a on u toho mlčky urovnával obsedantně věci, tak jenom byste se s námi mohli zasmát vy na dvojce. Ano, teď i budík srovnám. Tak můžeme začít znova, prosím vás. Přivítej mě a začneme. No nemám, měl jsem to během toho natáčení, který bylo 2,5 měsíce, tak jsem si to přenášel jako do svého života, takže jsem rovnal ty věci, to je pravda, jako doma v domácnosti. A začal se z doma chovat jinak, žena koukala, že manžel trošku je jiný. Ta jednou je uklizený. No třeba. Spíš, to ne, zase, ježiš, to zase, přeháníš. Ale jako, že jsem najednou viděl ty věci, které jsem běžně neviděl, a děti mi říkali, tati, už to dotoč, ať už se zase vrátíš domů, no, jako normální. Ale jinak jako nemám, no mám takový nějaký jako rituály, nevím. A jeden malý rituálek a dáme si písničku. Jako jeden malý rituálek tady nám řekni. Ale řekni ho, nehraj ho. Nemůžu, protože to se šetří. Jo, nemám hra. Ano, nemlč a nehraj. Já si musím každý ráno lehnout do vany, i když tam není voda, ale musím to udělat. Promiň. Moji milí, tady mám herce Romana Zacha v kavárně a pořád nevíte, jestli mu máte věřit nebo ne. Buďte s námi na dvojce. Případy mimořádné, Marty, bylo to v něčem třeba pro tebe mimořádné natáčení něčím, ať už protože to je třeba na tu jinou platformu, třeba je tam víc času, je to jenom 8 dílů v sérii, jako jestli se točí jinak, nějakým způsobem, nebo s režiséry Markem Najbertem, Tomášem Pavlíčkem, jestli prostě to bylo nějak jiné něčím, čímkoliv mimořádné, krom té postavy. No, nevím vlastně, jestli se to má říkat, aby mě neslyšeli to vedení, na který jsem se chystal a když jsem se nemil, ale bylo to mimořádný hlavně tím, že to bylo totálně, jak se říkala, že to je na jinou soukromou platformu, jestli tam bylo víc času, tak jsem okamžitě chytil pupínky. Ne, právě to bylo nejvíc stresující natáčení, co jsem kdy zažil. To je zajímavý, a tak nás zajímá, to, proč? To bylo, protože ten důvod je prozaicky, protože to mělo jít původně ven už na lineár, teda na normální vysílání na jaře. Takže my sprintovali, jako neskutečně sprintovali, tam se, já jsem rušil nějakou, nebo zkracoval jsem dovolenou, stejně jako Táňa. A pak se vlastně rozhodlo tady v rámci vysílání asi konkurenčních televizí, že se to posouvá, ale to už bylo na konci natáčení, takže my jsme to vlastně zvládli jako neuvěřitelně malým krátkým čase, což myslím, ale na tom výsledku jako není znát. No právě proto se na to ptám, působilo to velmi jako vypracovaně, jsou tam jako humorné scény, já vím, taneční scény, tání takový, jako že se to hraje, ta filmařina. Jo. Působilo to, že máte čas. No, tak ono to, myslím, že to bylo hodně dobře připravený už a zároveň taky ta předloha francouzská, ona dává už jako nám nějaký návod a od toho jsme se mohli odpíchnout. Kdybychom asi jeli jako úplně z nuly a vyměšlo se to na place, tak na to čas není. Ale vzhledem tomu, že už jsme znali zhruba aranže, lokace byly dost připravený, bylo dobře připravená scéna, myslím, jako ta výtvarná složka, co se týká i kostýmů, tak jsme vlastně do toho tak byli hozený a museli jsme to vydržet. Ale zároveň jsme se u toho, myslím, dostatečně bavili, protože to vtipný je. No právě směřuje, myslím, že to je taky to, co tě muselo těšit v rámci toho, že kriminálka je oblíbený žánr, prostě točí se pro všechny možné televize v různých směrech, tak tě asi potěšil ten až skoro crazy možná jako nádech toho. Ano, musím říct, že já úplně ten žánr nesleduju a jenom jako z toho důvodu, že vždycky mám pocit, že už scenáristi samozřejmě nemají o čem psát a že není možný, aby, nevím, přesně platforma nějakého malého města a sledujeme už 34 dílů nějaký kriminálky a mám pocit, že už tam jsou všichni vyvražděný, že jo? Nebo všichni jsou... Ta licence je jako přílišná. No, všichni jsou nějakým způsobem deviantní jako a nikdo není normální, a takže mě přijde těžký tomu uvěřit. A tady v tomhle jako případu, tady ta lehká nadsázka s tou Stánou, respektive postavou Táni, tý Marty, tak mě dovoluje vlastně se na tohle povzníst. A mi vlastně jedno, že to je blbě uvěřitelný, jako co vlastně sledujou. Tady je důležitý ten proces toho vyšetřování, který je tak vtipnej, jak oni dva se iritují, nebo respektive jak ona irituje jeho, a on nemůže s tím nic udělat, protože je prostě, říkám, pořád rozmazaná, nedá se chytit. Takže mě tahle jako nadsázka vlastně náramně bavila a tak si říkám, že by diváci, potažmo vy, jste mohli odpustit nám a tvůrcům, že to přece není možný, protože to celý není možný. Ona, takovýhle blázen nemůže existovat na tom světě, opravdu nemůže.
včetně tady mý obsedantní poruchy. Jako ten vlastně jako existovat může, ale tyhle dva, že by se někdy dali dohromady, je prostě neuvěřitelný. Jako. A to já si myslím, že by existovat mohli. Takový vlastně. Myslíš? Myslím si to. Co se bude dít u nich doma? To nechci vidět. Ona furt takhle rozmazená, nemůžeš jí chytit. Pojď si sednout. Myslím, že jako prezentace seriálu Rozmazaná nemůžeš jí chytit povede k tomu, že to fakt všichni zapnou. Já myslím, že jo. Ano, já budu říkat přesně, ona je rozmazaná. Říká, pojď si sednout. A říká, já už jsem tady dávno seděla, už jsem stala. Já už mám ráno a ty máš ještě večer. Kansakra. Tak co možná nejméně charismatického se snažili vytvořit herce Romana Zacha, mého dnešního hosta, vy, kteří nás tu vidíte v Radio Café Vinohradská 12 nebo na internetu, tak vidíte, že v civilu rozhodně se o nic takového nepokouší. Přišel s nádherným kloboukem, charismatický je dost a kouká na nás po Praze z billboardů tvoje tvář ve Sketchmanovi, v tvé hře, kde jsi sám na jevišti. My jsme o tom i lehce mluvili před dvěma lety, když jsme spolu se viděli, tak tam naopak nemusíš bojovat s charismatem, můžeš, když tam přijdeme. Bude tam to tvoje charisma, nebo ho necháváš doma v šatně? Jak je ta postava postavená? Nechávám ho v šatně, jak mám náladu. Se s tím můžu dělat, co chci, je to moje přece. Se máš. Ne, tak tam je to o mně, no. To je představení, kde v podstatě nehraju, ačkoliv neříkám jenom svůj příběh ze svého života, nejenom, některé ty místa jsou z našeho života, jsou upravený trošku. Takže podotknu, jenom kdybyste na to představení přišli, nemluvím o sobě, jo? Ale opravdu, mluvíš ne. Jako Roman, že jo? To chci říct. Ale když přijdem, ty se budeš tvářit, že mluvíš o sobě. Že ano, že jsem, to znamená, nehraju žádnou postavu, mluvím za Romana Zacha, který mu došlo jeden den, že ztratil humor, vedl docela úspěšný život, docela točil, hrál, někdy skládal. Takže je to herec, hudebník, to, co ty seš? No a pak mu někdo řekl, že už není vtipnej. A on řekl, že furt vtipnej jsem. Já se třeba směju tomu, co řeknu. No, vidíte, vy se taky smějete. Takže vlastně, ano, tak stejným způsobem, jak teď mluvím s váma, nebo mluvím k vám a vy reagujete, tak vlastně probíhá to představení Sketchman ve studiu 2. A tudíž tam to své charisma, kolikrát to padlo? 6krát, no to je zase nadužívané slovo. Tak si ho sebou beru, protože to je vlastně můj jediný partner v tom představení. A když, tak to je něco. Ano, charisma protože, je můj partner, to je krásný. Může, no, protože představení, který hrajete ve dvou, Tereska to zná, tak vy nadáte kolegovi po představení, že něco prostě poplet. A já nemůžu nikomu vynadat, protože tam stojím sám, tak vynadám vždycky v šatně charismatu. Kde jsi byl? Proč jsi nepřišel na jeviště? A byl tě tam moc dneska tě tam bylo moc. Rušil jsi. To je moje, to jsou moje repliky, já jsem vtipnej. No a... Počkej, nestalo se ale nikdy, že teda, protože celý seš to ty, ty víš, co z toho je tvůj příběh, ty víš, co z toho není tvůj příběh, jak to má vědět ten, kdo se kouká? Co když má pocit, že najednou se moc odhaluješ, nebo já nevím, když tam bude rodinný příslušník a ty budeš říkat něco, co pravda není, nebo chápeš? Hele, odhaluju se tam jako hodně, teda ne fyzicky, to ne, jo. To ne, ale mentálně hodně. My jsme to právě hráli na takovém fotbalovém hřišti v místě, kde moje žena Andrea Králová tak vyrůstala. A tam jsou spousta kamarádů a rodinných příslušníků. A já tam mluvím jako otevřeně, jako postava Sketchman o všem. O sexu, o každodennosti, o tom, jak to doma nefunguje. Jo? A všichni se dívali na ní, jako během toho představení. Jako... A pak za ní chodili a říkali, tobě nevadí, že takhle mluví o tobě, jako? Protože nevím, jsem mluvil o tom, že tu ženu chci občasně, ale ona přijde domů, uklidí, ona usne normálně. Ještě nad postelí ona usne, tyjo. A takhle v tom procesu uléhání, no a pak na veškerní zkvalitňování sexu zůstávám sám, že jo? A tak tohle jsem říkal a oni prostě říkali, tak on o sobě takhle mluví, to je opravdu odporný a Andreo, měla by si tím něco udělat. A ona přišla za mnou po tom představení, řekla mi tyhle zážitky a řekla, prosím tě, mohl bys nějak oddělit to, že to není o nás, jako? Takže já vlastně každý představení začínám tady tím proslovem a říkám, není to úplně o mně, jo, všechno. A někdy dokonce otevřu ty témata ožehavý a řeknu, to fakt taky není o mně, jo, to je příběh mýho kamaráda. No, takže on to je těžký, ale ten způsob hraní je prostě, to musím být já, musí ty lidi uvěřit, že mluvím o sobě, no.
Řekl ti někdy někdo, a teď to myslím nejenom humorně, odpověz i humorně, ale i třeba vážně, jako, já nevím, režisér při zkoušení, teď to není vtipný, nemáš humor, ta věta, o které je ta hra Sketchman, tedy muž, kterému řeknou, teď si ztratil humor, on si to nemyslí, stalo se ti to někdy? A i třeba jiná připomínka, odváží si někdo dát ti třeba drsnou připomínku? Jako teď to bylo blbý, Romane, opravdu, ale... Jsi třeba při zkoušení, při hledání. Jako jo, a já to mám, jako pravda, někdy s tím bojuju, protože mám pocit, že opravdu mám na to jako lék a vím jak na to a pak tak zahraju si to nebo tu scénu a přijde někdo a řekne takhle ne, no, pojď jinak. A tak s tím, jako moje ego chvilku bojuje, ale musím se samozřejmě zase dostat do role herce a toho, že to třetí oko prostě je důležitý, jak v divadle prostě, tak v té televizi nebo na plátně. Takže v tomhle musíme důvěřovat tomu, kdo se na to dívá. Jo, ty situace přišly. Nevím, jestli třeba s tím vtipem, no někdy já mám takový jako sarkastický jako humor, myslím jako v dobrým, že takový suchej. Tak tady se otřásá kavárna v základech, takže no, ty tak... můžeš tady o humoru mluvit, protože žádný trapas tu nenastal. Mě to spíš zajímalo, jestli v životě se člověk jako do toho pocitu, že je vtipnej, dostal a nikdo se nezasmál a podobně. No, to se taky někdy stává. No, ale jako nespomínám si, já jsem totiž opravdu vtipnej, jako. No, vidíte to. A to není nahrávka, opravdu to nepouštím, vážení posluchači, i když mám to v záloze, kdyby náhodou... Přinesl jsi nahraný smíšek. Stáhnul jsem si pár smíchů, ale zatím jsem to nemusel ani jednou pustit. Tak já ti v tomhle jako nepomůžu, já bych si chtěl hrozně vzpomenout na to, kdyby mi někdo řekl, že nemusíš pomáhat, vtipnej. Já si s tebou povídám. Já vím. Nemusíš mít žádnou historku, řekni ano. Prostě nemám Terezo a já jdu dál. Nemám Terezo, nemám. A já jdu dál. Dobře. Víš co, pojďme se přesunout k úplně jiné tvojí činnosti. Kdybych ti teď třeba řekla, jestli by ses nám tady přesunul k piano a zkusil něco zkomponovat, jak by to dopadlo? Máme ho. Ne, to já tam nekoukám. No, nepůjdu tam. Já mám respekt, ale nemůžu hrát. Takhle, já jako občas, a narážíš na to, že dělám občas jako muziku. Jo? Ano, ale, scénickou hudbu. Ale já nedělám jako písničky, to já neumím. A já vlastně, já mám docela dost nástrojů hudebních, tak zašitých různě. A na všechny, já to oblibou říkám, hraju blbě prostě. Ale miluju na které hraješ hrát, blbě? Vyjmenuji nástroje, jako, na které hraješ blbě. No, tak třeba nejmíň blbě hraju na kytaru. To jako umím docela slušně, jo. Ale pak už všechno mám nějaký jako dechy, tak prostě nedokážu zahrát třešňový květy, nebo ně, prostě nedokážu. Ale když si k tomu sednu, nebo i k tomu piánu večer, ty děti už spějí, teď už jsou velký, tak možná nejsou ani doma, tak už je to lepší. Tak si to tam prostě najdu, jako nějaký riff, nějaký motiv s nějakým podkladem. Takže vlastně já to tak jako skládám si v té hlavě pocitově, ale přesně potom nejsem schopnej, nevím, tak nám to zahraj, tak na to nejsem schopnej přijít, protože jsem na to přišel v noci a ta hlava ráno si to už nepamatuje. Takže já prostě skládám zvuky a z toho nějaká kompozice. A to znamená, že jsi ale jako dítě trénoval na piano, že jsi jako musel chodit takzvaně na piano? Ne, nebo ne. Já jsem samouk kytarovej, můj otec uměl 3 akordy a dokázal na to zahrát všechno úplně. Buď je to obdiv, jako, a nebo si to pamatuju, jak přesně měl ty to DGA a hrál na to cokoliv, což vůbec se netýká těchhle akordů, ale mě tak oblbnul, prostě, že to jde zahrát, tak jsem se je naučil taky, dokonce pak o jeden akord navíc, tím se na mě naštval, prostě, že jsem ho překonal a už mě nechal bejt a já jsem se naučil další hodně akordů a riffů a měl jsem oblíbený nějaký zpěváky Vlastu Rédla, já jsem se všechno učil pak jako dokonale všechno vyhrávat. Takže vlastně ten největší základ, ale samouk mám z té kytary. A pak jsem zase začal dělat v Ústí nad Labem nějakou jako scénickou hudbu, která vycházela právě z tohohle nástroje. No a pak jsem tak přecházel dál, někde na Smeďáku jsme našli piano starý, tak jsem se ho odnes do stodoly, tam je polovina je úplně rozladěná, nicméně ty zvuky jsou nádherný, tak je používám někdy v těch kompozicích. Že nám říká, už to vyhodíme, nejde to rozladit. Říká, ne, tyhle dvě klapky jsou skvělý, poslechni. No, ale což je náhodou jako skvělý, zrovna ve dvou kompozicích je mám a je to pro mě strašně důležitý zvuk, jinak lapač prachu a tak podobně prostě. Takže mám tyhle jako nástroje, na který neumím zahrát, takže já tam prostě nemůžu moc si sednout, to zase nebudu tomu nástroje dělat.
Naším hostem je už chviličku do 12. hodiny, protože čas nám nemilosrdně běží, bude herec Roman Zach. Protože jsme tu s publikem, tak ke mně doputovala právě teď jedna otázka za vás, posluchače. Nevím, za kolik z vás, co jste naladěni na dvojku, ale věřím, že není jediný člověk, který se na to ptá. Prý, jestli takhle vtipný, jako tady v Radio Café Vinohradská 12 a na dvojce, si i doma. Ptají se naše posluchači. Děkuji za otázku. Ne. Ale když se to někdy povede, tak mi žena řekne, no hele, ty jsi vtipnej. Takže ne, tam jsou ty každodennosti, ty mě prostě dostávají. Každodennosti, to jsou ty věci, které nás každodenně obklopujou, požírají, až nás sežerou úplně, tak člověk prostě na to nemá nějak náladu a takže si to nechávám samozřejmě na ty cizí lidi, až zavouchnou dveře a začnu být zase vtipnej, protože se mnou jde, když teda vezmu charisma sebou a nechám ho doma odpočívat, takže tam jo, a pak si to přesně poslechnou tady doma a řeknu, ty jsi vtipnej, fakt, jako, děkuju, že jsem vlastně dostal popud, že vtipnej jsem, ale řekl bych, že nejsem tolik doma, no. Prosím tě, ano, taky děkujeme za odpověď jménem paní posluchačky a ostatních. Ty jsi spíš, prosím tě, nějak, máš marinkotku nějak? Nevím, jestli to je, jako sem chodíš odpočívat od každodennosti, to nevím, ale prý jsi tam zvětšil postel, aby ti byla. Je to pravda, protože jsem náramně šikovný, kromě toho, že jsem vtipnej. A ano, ale ahoj. Mávám teď lidem venku. No, tam se taky se smáli a to vůbec nevěděli, co říkám, hele, vidíš. Asi vtipně vypadám. Tam jsem si musel zvětšit postel, no, protože to je taková ta klasická maringotka a byla tam postel krátká, no, já mám obecně problém, že mám postele krátký a spím diagonálně, takže většinou vystrkuju toho, kdo leží vedle mě, což je moje žena, ale ta už se naučila spát tak schoulená do klubíčka, a že jí beru nejen životní prostor, ale i prostor v pelíšku. No a taky se mi stává, samozřejmě často vždycky, když přijdu na pokoj někde na zájezdu a vidím pelest, jako tak je peklo, protože už se mi dvakrát stalo, že jsem se tak natahoval a ta postel prupla a no a musel jsem jít dolů a má nějako se omlouvat za to, že jsem takhle vyrost, prostě no. A no, takže děkuju rodičům, ahoj. Takže tam byl podobný problém, tak jsem samozřejmě spekuloval o tom, že bych tu zakázku někomu dal, ale pak já mám rád ty výzvy a když tam jsem, to jsou moje takové odpočinkové zóny, že odjedu na tu chalupu a teď tam je ta nová výzva, právě ta marína, kterou si chceme někde na jaře někam převíst a teď, jak je právě blízko té chalupy, tak tam musím říct, strávím nejvíc času, i tam jako spím a no a zjistil jsem, že to je prostě malý, tak jsem nakoupil tak hranoly dřeva a tu postel jsem si prodloužil. A je dokonce i to hezky vypadá, protože já většinou něco udělám, je to funkční, ale nevypadá to hezky. A protože moje žena je výtvarnice, tak řekne, no tak to snad ne, ne. A tak to většinou dám někam jinam, nebo z toho udělám něco, nebo to nějak, použiju to jako zákryt něčeho. Ale v tomhle případě se mi povedlo prostě dvě mouchy jednou ranou. Funkčnost a estetika, hele, ty vado. Vtipnej, šikovnej, říkám. A charismatický můj dnešní host, to je vše, moji milí, pro dnešek. Aha. Já se loučím s Romanem Zachem. To by to je líto, ty jsi tak smutně. No, protože jsem říkal, to bude hodina, to budu říkat všechno. A to byly takový stupy krátký, jste mě nenechali říct všechno. No, ne, my tě zase pozveme. Dobře. Nech si to pro nás, prosím tě. A zase doraž s charismatem, byli jste fajn, oba, děkuju. Ty jsi taky skvělá, byli jste skvělí, mějte se krásně. Děkujeme vám všem, že jste s námi byli na dvojce v Radio Café Vinohradská 12. Romanu Zachovi děkuju. A zítra si můžete slavnostně naladit vynikajícího divadelního fotografa Viktora Kronbauera. Moc doporučuji, báječný to host. Další báječný host. Hezký den. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.